Vážené dámy a pánové, velmi mě mrzí, že nemohu být dnes s vámi osobně a oslavit předání cen Roma Spirit 2015. Jako komisařka pro spravedlnost, spotřebitele a rovnost žen a mužů je mým cílem zajistit, aby Romové užívali stejná práva jako všichni ostatní občané. Velmi často jsou jim ale tato práva odpírána. Sociální vyloučení a chudoba v romských komunitách jsou stále palčivé a musíme pokračovat ve snaze o odstraňování těchto nerovností. Evropská komise je tu, aby pomáhala členským státům, aby toho dosáhli. Považuji za nepřijatelné, aby nadále byly romské děti umistovány ve školách pro žáky s postižením, protože jim to blokuje cestu k vysokoškolskému vzdělání a k zaměstnání, nebo aby byly romové odmítáni k ošetření v nemocnicích. Kromě toho u mne protiromská retorika vzbuzuje krajní obezřetnost. Dovolte mi jen krátce zmínit, co máme za sebou v boji proti diskriminaci Romů. Důležitým přelomem bylo přijetí Evropského plánu pro národní strategie romské integrace v roce 2011. Díky tomu má dnes každý členský stát Unie vnitrostátní strategii pro integraci Romů zaměřenou na čtyři hlavní priority. Vzdělání, zaměstnanost, zdravotní péči a bydlení. Ve všech členských státech byla vytvořena tzv. Národní kontaktní místa pro romskou integraci, která fungují jako koordinační centra pro práci různých partnerů v terénu. Komise také vyčlenila 90 miliard eur na integraci v Evropském sociálním fondu a Evropském fondu pro regionální rozvoj. Teď musíme zajistit jejich účelné využití. V roce 2016 plánujeme kampaň pro Romy s Romy. A ráda bych využila této příležitosti vás k ní pozvat. Co se bude mimo jiné v roce 2016 dít? Například celoevropská soutěž v kreslení pro školáky ve věku od 7 do 11 let. Mnoho kulturních, vzdělávacích a sportovních akcí pro mladé lidi ve věku 12 až 16 let. Plánujeme také informační návštěvy konkrétních míst pro média z členských zemí. A nebo aktivní podporu programu Partnerství mezi 20 městy v celé Evropě, napomáhající výměně zkušeností a dobrých praxí s integrací. Ujišťuji vás, že jako Evropská komisařka pro spravedlnost, spotřebitele a rovnost žen a mužů, hodlám zajistit, aby Romové v Evropě plně využívali svůj potenciál a měli stejné možnosti jako všichni ostatní. Přeji vám příjemný večer a těším se na setkání při jiné příležitosti.